Vyhrál jste na nějakém z těch kol nějaký závod? Na všech. No tak říkejte, kolik závodů jste na kterém vyhrál? Já zrovna tomu, kolik mě let, tak mě se to bude blbě počítat teď od oka. Jsou to desítky vítězství. Teoreticky ano. Na co tady máte tyhle ty dvě? To abychom spolu mohli vyjet a vy jste se mě nezabil, ale zase mě na ty kole. Přece jsme trošku jiní výškově. A navíc je to úplná klasika, česká skládačka. Tak tohle jsem si na závodní kole ještě nikdy nedělal, ale budu teda zvědavý. Jak to, že jak to, to bude základ, mít, to je cyklistický bude základ. Odezvu do soupeřů. Paráda. Tak jdem. Musíme zajet na chatu, musím se podívat na tatu. Chtěl bych se za ním podívat, la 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 la. Vždycky v souvislosti s cyklistama napadala taková věc, proč se cyklisti holí nohy? Protože mají na to pár záležitostí, které si to omlouvají, jakože když padnou, tak se jim teda líp holí rány a podobně, ale pravda asi taková, že se jim to líbí. Že se jim to líbí. A vy to máte jak? Je, člověk se na to zvykne. Je pravda, že člověk musí natřít nějakou masážní emulzí, prakticky to je, ale hlavně o zvyk. Já jsem četl na vašich stránkách, že máte rád nějaké takové hraniční situace a že jste třeba jako nějak nárazově úmyslně stloustnul o 20 kilo, jenom abyste to potom mohl schodit. A mě by zajímalo, jak probíhalo to, když jste tloustnul. Co jste dělal pro to? Vánoce. Takže známý, zákusečky a to jde docela hezky. Ale ještě další ideální věc, víno, salámek, sírečky, zobání, televizi večer, to taky je. Já jsem potřeboval nabrat rychle, takže já jsem nabíral asi během čtvrt roku. A hubnutí trvalo rok. To bych jako řekl, že se dá sloustnout rychleji. Jako, a vy jste se mezi tím pohyboval, vy jste asi jako nešel do toho úplně jako naplno. Že to neříkejte, když tomu, jíte živím, na noc. Že se živím pohybem, tak já s tím mám trošku komplikaci. Takže vy jste vlastně tloustnul, ale tomu tloustnutí jste zároveň kladl překážky tím, že jste chodil každý den do práce a sportoval jste, protože pracujete ve sportu. Tak určitě bylo jednodušší, kdybych seděl někde v kanceláři za stolem. Nebo si dal dovolenou, třeba potřebuju 20 kg přibrat, tak si vemu na to dovolenou pěkně, koupím si křeslo k televizi, DVDčka nějaký. Nějaký all inclusive, ráno začít alkoholem, na oběd, ten alkohol ten jde taky skrz celý den, ten taky dobře přibírá. Těch věcí se dá vymyslet na to tloustnutí. Kam nejdál jste dojel? Někdy mám dojem, že opravdu dojedu akorát tak do pytle, protože mě tak bolí nohy, ale dají se vybrat takový místa, tak zajímavý místa a ty většinou najdete, když zabloudíte. Takže já jsem objevil nádherný místa ve Španělsku, ale trošku mě to bolelo, protože trasa měla mít přesně 50 km na rozjetí, že jsme měli jít k moři a zpátky a díky jedné chybné obočce jsme najeli asi 250 km bez nějakého většího jídla a pití, takže to bylo docela utrpení, ale fantastický místa. Máte si jabko. A, díky, svačinka. A jo. My jsme se přišli podívat na ten váš mlýn. Dobrý den. Dobrý den. Pustíte nás dovnitř. Ano. Jo, děkujem. Tak, Matuš, dobrý den. Tak jdeme na to. Tam je ještě na ukázku jeden ten řemen. Pomocí těch klinových řemenů se to dávalo. Prostě do pohybu. To všechno zůstalo tak krásně zachované. To je všechno, představte si, 140 roků. To je všechno originál tady. Podle známých údajů není na celé zeměkouli žádný jiný větrný mlýn s funkční haladajovou větrnou turbínou, než větrný mlýn ve vsi Ruprechtov nedaleko Brna. Mlynářské desatero. To skoro vypadá jak trošku reklamační řád. Jedině u mne mlíti budeš. Tak a nevezmeš mneliva, dokud nezaplatíš.
Pomni, abys měřičné dal a mylné zapravil. Nepožádáš mlynářky blížního svého. Mějte se dobře. Děkujeme. Taky, těšilo mě. Naschlanou. Naschle. Myslíte, že bychom měli divákům prozradit, že jsme vlastně přijeli skoro celou cestu autem, že jsme to celý jenom hráli? Já bych to nedělal. Ne. Že oni jsou ty diváci z té televize stejně zvyklí na to lhaní a tak, takže tohle to vlastně nevybočí. Já myslím, že oni nás volí. Dávám tam dobře. Oh. Tak jdeme.